Dobrý podvečer, dámy a pánové, vážení přátelé. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji uvítal na dnešním vzpomínkovém podvečeru. Jsem rád, že jsme se sešli v tak hojném počtu, nicméně je to tak počet hojný, že takřka nevyšlo na každého sedadlo. Příště se polepšíme a budeme se muset dát sedadel více. Je z toho ale patrné, že lidé zde ve Starém Městě a na Hradišťku mají svůj velice silný, pevný citový vztah k naší minulosti, zejména k Velké Moravě, která byla objevena vlastně podstatným způsobem díky profesoru, doktoru Vilému Hrubému, doktoru věd. My jsme z něho udělali na pozvánce jenom kandidáta, on byl doktor věd, takže snad nám to odpustí. Budeme hovořit dneska o něm, protože letos uplynulo 25 let od jeho úmrtí. Staroměšťáci ho takřka, ti, kteří chodí na hřbitov, mají vlastně před očima, protože chodí kolem jeho hrobu. Byť on staroměšťák nebyl, byl z Říkovic u Přerova, ale miloval tento kraj a tento region, tuto obec natolik, že z ní udělal i místo svého posledního odpočinku. A já už bych vám představil ty, kteří dneska přišli mezi nás a kteří budou o Vilému Hrubém hovořit. Takže bych poprosil pana docenta Luďka Galušku, archeologa Moravského zemského muzea. A poprosil bych pana inženýra Demla, ex-starostu Kunovice. Ředitele Slováckého muzea, v podstatě také kdysi, kteří jsou tedy dvěma našimi hosty. Každý bude mluvit svým vlastním jazykem. Pan doktor Galuška tedy řečí, zatímco pan inženýr Deml obrazem. A já bych tedy uvedl to naše povídání a vzpomínání na Viléma Hrubého promítnutím filmu. Já jsem říkal, že pan inženýr Deml bude hovořit obraze, takže my na úvod pustíme takový 20-minutový film, který se jmenuje Dva roky s profesorem. Je to dílo, režijní dílo, ale i scenaristické dílo zde přítomného pana inženýra Demla. My, kteří jsme starší generace, si ještě slávu SAFu slováckého amatérského filmu pamatujeme. Víme, že to byl tým lidí, který zanechal nesmírně důležitou, významnou, ať už obsahově, tak esteticky zajímavou dokumentaci života našeho regionu. Ty filmy na kamerách, nejdřív 8, pak 16 mm filmu, zásluhou Slováckého muzea, jsou postupně převáděny na DVDčka do elektronické podoby. A tak dneska máme možnost vlastně šáhnout do té minulosti a film, který vznikal, pane inženýr Deml nám to řekne přesně, v kterých letech, ale je to pěkná řádka desetiletí, který tedy vznikal právě zde v tomto prostoru na vykopávkách. Archeologové to nemají rádi, se říká vykopávky, na zkoumaných archeologických lokalitách. Takže já už nebudu zdržovat ten proces, ten pořad dnešní. Přeji vám jaksi pěkné podívání a potom si budeme tedy o celé věci, o Vilému Hrubém i o těch archeologických výzkumech povídat. Přátelé, skutečně jenom pár technických věcí, protože není nic horšího, než režisér říká před filmem, co tím chtěl říct. Ten film vznikal na začátku 80. let a vznikal spontánně, protože tehdy se vedly v tisku dost vášnivé debaty vlastně o tom, kde bylo centrum Velké Moravy. Byla to trochu jiná doba než dneska, kdy vlastně o archeologii nevíte vůbec nic z novin. Tehdy se vedly nesmírně vážné polemiky mezi jednou částí našeho archeologického spektra a druhou. O tom si ještě řekneme v průběhu dneska. No a tak mě to zaujalo, že jsem si řekl, mám to tady za rohem, proč by se k tomu filmaři Hradišťáci nemohli taky vyjádřit. A tak vzniklo nejenom tady toto skromné dílko, ale taky to, co si já osobně vážím daleko víc, to znamená moje přátelství s profesorem Hrubým, které trvalo zhruba těch 7 roků a bohužel bylo ukončeno
toho 23. září 1985. To také, co si znamená, kdy my se zase všetky opravdu před celým světem nemusíme stydět. Potom štětečky a potom rukama. A nakonec tak získávám prakticky nepsané pramení